Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Nacházíme se na zámku Kačina, nedaleko Kutné Hory. Zámek je nejkrásnější a nejdochovalejší, zároveň také nejrozsáhlejší empírovou stavbou ve střední Evropě a byl postaven hraběcím rodem Chodků, konkrétně Janem Rudolfem Chodkem mezi lety 1802 až 24. Chodkové původně sídlili v nedalekých Nových Dvorech, což je přes park asi 10 minut jízdy kočárem, a nastěhovali se sem v tom roce 1824. Pravda je, že ten stavitel zámku si toho nádherného bydlení dlouho neužil, protože v tom též roce zemřel i jeho manželka a nejstarší syn, takže my jsme ti přátelé, ti potomci, kteří se o ten zámek starají. Ročně k nám přijde zhruba 50 tisíc návštěvníků, buď to na ty klasické zámecké prohlídkové trasy, anebo na jednorázový cyklus takzvaných chodkovských slavností, které se odehrávají tady venku v tom nádherném anglickém parku. Nejzajímavější na Kačině, kromě zámeckých interiérů, které nám připomínají životní styl šlechty přelomu 18. a 19. století, je zámecká knihovna, která je národní kulturní památkou a má nám připomínat antický chrám věd a umění, kde se skrývá 40 tisíc vzácných svazků knih. Kromě toho tady máme také zámecké divadlo, ve kterém se za Chodků hrálo, oni sami divadelní hry i psali, a máme tady také nedostavěnou kapli. Za velkou zajímavost bych považovala suterén zámku, kde je jeho hospodářské zázemí, říká se tomu downstairs, neboli také, jak se žilo a hospodařilo na zámku, kde kromě všech možných sklepů, prádelny, žehlírny, je nejrozsáhlejší zámecká kuchyň s pecí. A těmito prostorami se přijde do zámecké konírny, což je naše velká radost loňského a letošního roku, protože je po celkové generální stavební rekonstrukci. A ta konírna je unikátní tím, že je z jedné třetiny zapuštěná pod pravou kolonádou zámku, takže zvenku ji vůbec nevidíte. Sloužila k ustájení kočárových koní a jezdeckých koní, buď to majitelů zámku nebo jejich hostů, a také se používaly nejenom k dopravě a do kočáru, ale také k parforzním honům a štvanicím v přilehlé zámecké oboře.